proběhl první ročník historického dne Štětská ostrev. Jak se pěstují lilie, nám prozradí pan Šťastný ze Štětí. Štětské volejbalistky slavily konec své sezóny v Račicích. Další prázdninové zprávy kabelové televize Štětí jsou připraveny. Vítejte u jejich sledování. Kejklíř, dobová hudba a tance, loutkové divadlo, šermíři. To všechno mohli vidět návštěvníci prvního ročníku historického dne pod názvem Štětská ostrev. V sobotu 23. června se Husovo náměstí proměnilo ve středověkou osadu. Pohybovaly se zde postavy v dobovém ošacení, zněla flétna a kytara. Ve stáncích se prodávala medovina, perníčky, svíčky z přírodního vosku, sušené květiny i ovoce, různá semínka, keramické nádoby a výrobky ze dřeva. Kulturní středisko města Štětí totiž uspořádalo první historický den s názvem Štětská ostrov. Bohatý program zahájilo v dopoledních hodinách vystoupení skupiny Eltin z Plzně s gotickou a renesanční hudbou. Tak vážení, nesnažíme se napodobovat zvuk deště, což znamená, že si nemůžete plácnout, kdykoliv se vám zrovna zlíbí. Ale musíte se trefit přesně do okamžiku, kdy se ozve ta ďaha z toho bubnu. Čili se pořádně soustřeďte. Tak se soustřeďte ještě trošku víc a jdeme na to. Kejklíř a žongléř zaujal pak především děti. Beřkovští ze Šebířova pak předvedli ukázku dobových tanců. Škoda jen, že se diváci museli schovat před deštěm. Proměnlivé počasí trochu zkomplikovalo i představení divadla Emilion. To víš se, tamhle Otava šumná šumí? Vdáli Šumava, avšak před námi spupné rávy, jenž staví se proti nám. Nakonec se sluníčko přece jenom umoudřilo a tak všichni přítomní mohli zhlédnout pohádkový příběh Žižka u hradu Rabí až do konce. Přijel jsem ze Hlavy. Teda z Jihlavy, no, vody Hlavy. Tak takovou dálku k nám jedete a to dnešní počasí se k vám nezachovalo moc hezky. Co no, na to říkáte? Ale za to pořadatelé byli vstřícní, tím se to vynahradilo. No. Počasí, to jsme se zapomněli naučit od těch soudruhů. Říkali, poručíme větru deště a neřekli nám jak, takže... Viděli jsme velice zajímavé vystoupení, jak zvládáte mluvit 4 osoby. Ono jich je 7. 7 a neplete se vám to? Plete. No jako, já se snažím to zvládat a dneska to bylo ještě horší od to, že se to stěhovalo, takže jsem byl takový roztržitej a doufám, že jsem udělal někde chybu, že by to diváci odpustili, nevím, sám si toho nejsem vědom, ale je možný, že se to stane, protože z těch 7 osob je, si to zkuste, že jo, když se mezi sebou komunikujou, hádají se. Dnes jsme viděli Žižka u hradu Rábí. Rozumí tomu děti takhle malé? No, jestli tomu nerozumí, tak aby to pochopili právě, aby taky nekoukali pořád na Pokémony, a já nevím, abych se přiznal, co ještě běží v televizi, nesleduju to, ale myslím, že si my zjišťujeme, totiž s mojí paní, která mi dělá dramaturgie a tak, zjistili, že spousta dětí nemá slovní zásobu, spousta věcí jim jako uniká, takže pokud to neznají, no tak je to jenom dobře, že si jim to obohacujeme. Nemůžeme hrát pořád to, co znají, že jo? To je... A na jaký repertoár se zaměřujete? Na historické hry nebo různé pohádky pro děti? No, tak já mám tuhle tu historickou jednu, ale další už mám třeba Červenou karkulku, jo. Pak mám Votelátku.
jak Honza s duchem zatočil, to jsou pohádky, které jsou prostě středověký, nestředověký. Taky hrajeme cirkus s kolegami. Včera jsme hráli na Slovensku na festivalu, Cirkus bude, se to jmenuje, pomlčka možná. A tam to je třeba o tom, jak žonglujou loutky a tak, takže to vlastně všecko, no, všecko možný. A kde scháníte loutky? To si vyrábíte sami, no, nebo se? To dělám já sám, všecko. A to je jeviště zřejmě asi taky. Taky, no. To vám nikdo nevyrobí. A nebo pokud to vyrobí, tak asi to by asi bylo hodně drahý, protože to potřebujete na míru, aby to bylo různě skladatelné a to. A to, když přijdete do té truhlárny, tak on neví, co chcete, jo. A je to takový boj. Takže nakonec to zbývá na vás, no. Dneska budete mít ještě jedno představení, kde budou vystupovat Kati. Na co se můžou diváci těšit? Na Katy. Ale já jsem slyšela, že to bude nějaké humorné. Jo, tak to se mě zarazila. Ne, ono takhle, bude to o takových, humorně o těch věcech nehumorných, že jo, o tom, jak to bolelo a tak, ale snažíme se, aby to bylo vtipně pojatý, ale rozhodně to nebyla žádná legrace tehdy, no. Dneska my si bereme přímo diváky, zkoušíme to na nich, jo, tak, aby si trošku zakusili, jaký to asi tak bylo. Samozřejmě je to jenom ukázka, ne, ta realita byla jiná, tvrdší, no. Pozor, pozor, tady se odsouzené jabko. A jabko zůstává státu, stát nám děkuje. No, buďme rádi, že nežijeme ve středověku. Přichází čas opravdového léta, kdy v zahradách vše rozkvétá do plné krásy. Přinášíme vám květinovou inspiraci od pěstitele lilií, pana Šťastného ze Štětí. Konečně nastalo léto. Doba, kdy si každý z nás najde čas na odpočinek, zábavu i na své koníčky. Největší zálibou pana Jiřího Šťastného je pěstování lilií. No, já mám asi tak zhruba 10-12 druhů, jo. Někdy některý rok něco vymrzne, jo. Takže, ale těch 12 druhů, tak těch lilí tak mám. A jaký je v nich rozdíl a jak se pěstují? No, rozdíl je v tom, ono existuje takových 8 skupin, které jsou rozděleny takový základní dělení zahradnický, ale jako pro nás, jako pro naše klimatické podmínky, jsou nejvhodnější asijské hybridy. A je složité pěstovat lilie? Není to složité, v podstatě je to jako každá cibulnatá rostlina, ale že jsou třeba náchylnější na nesnášet jako čerstvý hnojení. Choroby chtějí takový spíš hlídat, aby se nerozmnožili ten sástevníček lidiový, jako ten brouk červený, a jinak v podstatě nejsou s tím problémy. Pan Šťastný začal lilie pěstovat před několika lety a je v podstatě samouk. Aby docílil takovéto krásy, musel načerpat spoustu informací. Cibulky, v podstatě po zakoupení těch cibulek je normálně sázím, ty se můžou sázet v průběhu roku, že? Jako každá cibulovina, ale nějaké ošetření před sázením, jako každou cibulovinu na moři proti plísním a proti hlodavcům. No a potom se množí v podstatě tím, že se odlupují jednotlivé lupinky z cibule, jo? A nebo jsou některé druhy, které mají i nadzemní cibulky přímo na stonku. No a to se zasadí, no a pak se musí čekat nějaký čas, jo, než oni se narostou z nich větší, kdy vlastně začínají kvíct. Ale optimálně je tak prosázení, tak když už mají ty 3 cm průměru, tak už nám budou kvíct jako v tom roce. A dorůstají až tak 6 cm. Jsou i odrůdy, jo, jako tady mám asi 2 nebo 3 druhy, kterým mají cibule třeba průměr i 8 cm. Co ještě zajímavého můžeme o liliích říci? No, ty orientální typy lilií nejsou voní, jako nevoněj. Ale co jsou potom asijský druhy, tak ty krásně voněj a někdy až, no, se dá říct silně, že by z toho mohla bolet taky hlava, že jo, v místnosti, když si máte víc. To jsou, pak jsou, ještě je tady jeden druh lilií, který se tady pěstovali, snad někdo jim říká kostelní lilie, to jsou takový ty čistě bílý,
ty silně voněj, jo, ale nedoporučoval bych je míchat k postele s tím šlechtěným lilium, protože oni snadno přenášejí choroby. Pěstování lilií přináší panu Šťastnému potěšení. Ovšem pro něho je jistě největší odměnou za vynaložené úsilí to, když může svojí krásnou květinou někoho obdarovat. A jak jste na tom s pěstováním květin vy? Nechali jste se inspirovat? Pan Petr Černý vede ve Štětí již dlouhá léta oddíly volejbalistek. Své výkony z letošní sezóny oslavila děvčata v Račicích plážovým volejbalem. Stalo se již krásnou tradicí, že se město Štětí může pyšnit výkony místních volejbalistek. Starší žákyně již po páté v řadě vyhrály okresní přebor. Tato děvčata již tradičně tvoří základ okresního výběru pro turnaj Euroregionu, který se letos hraje v Drážďanech. Z 12 hráček je právě 9 ze Štětí. Dnešním dnem končí sezona družstev volejbalu. Tradičně končíme na plážáku v Račicích. A pokud bychom měli zhodnotit uplynulou sezonu, tak byla docela úspěšná, žákyně svoji soutěž vyhrály, dorostenky celou soutěž vedly a v posledním turnaji prohrály zbytečně několik setů, takže skončili těsně se stejným počtem bodů jako vítěz na druhém místě o pouhý poměr míčů za vítěznými Čiškovicemi. Družstvo Čiškovic v druhé části soutěže tvořilo prakticky kompletní družstvo, které hraje krajský přebor. Takže i v tomhletom směru to byl pro družstvo dorostenek úspěch. Oddíl mladších žáků vznikl v dubnu tohoto roku. Do soutěže se nezapojili, ale na turnaji v Terezíně skončili na třetím místě. Tento krásný výkon je zárukou, že budou pokračovat v dobré tradici odbíjené ve Štětí. Máte rádi chrámovou hudbu? Zveme vás na druhý koncert varhanního léta v Roudnici nad Labem, který vám zpříjemní horké léto. Na varhany zahraje Přemysl Pšica. Zcela nová expozice, nazvaná Private Spaces – A Noble Family at Home, představí návštěvníkům dobové pokoje lobkovických knížat v jednom z jejich předních venkovských sídel. Tato expozice bude pro veřejnost otevřena od 17. července. Zámek Nelahozeves je veřejnosti přístupný celoročně, každý den, kromě pondělí, od 9 do 17 hodin. Veltruský zámek stále prochází rekonstrukcí popovodní z roku 2002. Aby organizátoři přilákali návštěvníky, připravují pro ně různé akce. Jednou z nich je i 13. ročník výstavy Růží, který se uskuteční druhý červencový víkend. Na tajemném hradě Houska, který je opředen záhadami a zvláštními událostmi, se pořádá ten samý víkend jarmark s hudbou dávnověku. Nenechte si ujít tuto jedinečnou podívanou. Hrad se nachází nedaleko Liběchova. Chcete vidět opravdovou pirátskou bitku? Řinčení mačet a střelba z mušket se bude ozývat v sobotu 14. července z pláže rybníku Chmelaře u Úštěka. Na další napínavý příběh pavoučího muže Spider-Man 3 se můžete přijít podívat ve čtvrtek 12. července a pátek 13. července do městského kina. Je to poslední film před měsíční dovolenou. To je pro dnešek vše. Věříme, že si z nabízených akcí vyberete a příjemně strávíte prázdninový čas. Naschledanou.
Společná výstava sochaře Jasena Zoubka a kreslíře Jiřího Kornatovského byla zahájena v Galerii moderního umění v Roudnici nad Labem. Oba autoři spolu dosud nevystavovali a Roudnická galerie oslovila kvůli konfrontaci příbuzného výtvarného zaujetí. Sochy Jasena, syna známého sochaře Olbrama Zoubka, doplňují osobité kresby inspirované přírodou. Kresbu a struktury v nich vytvářejí proužky mořeného papíru, navozující rytmus vrstvení země. Tohle konkrétně jsem dělal asi teda 5 měsíců, ale hodně intenzivně. Ani jsem nectil, nesvětil neděle, jak bývám obvykle zvykem, prostě den co den. Většina z těch kamenů je z lomu z Vápenice, což je na Selčansku. A já si vybírám kameny, které jsou vlastně pro ty lomaře jakoby odpadem, protože mají rezavý prostě plochy, jak tam ležely v té zemi, že jo. Takže některý z těch kamenů už tam ležely hodně dlouho odložený, jakoby vyhozený, zapomenutý. A ty dva světlejší jsou z Číměřský žuly, což je kousek od mýho jakoby letní dílny. A ty jsem teda zase pro změnu vyhrabal ze země, protože tam kdysi z nich byl postavený mostek, který pak roztáhli, rozhrabali a zarost do země zkrátka. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litomířisko24.cz. Jarní část Tipligy čtenářů deníku byla ve středu definitivně uzavřena setkáním nejlepších 3 soutěžících a předáním cen v roudnickém sportbaru Legenda. Digitální kameru si odnesl vítězný Jiří Šmidrkal, DVD přehrávač Markéta Čulíková a vysavač Josef Tolar, který zastupoval syna Radka. Těsně pod pomyslnými stupni vítězů skončili 4. Martin Kriner a 5. Bohumil Palic. Které zápasy vám dělaly největší problém na typování, i když jich asi nebylo tolik, když jste celkově zvítězil? No, hlavně Roudnice. Po prohlášení, že celý jaro neprohrajou, tak jsem sázal na Roudnici a vlastně ty mi sebrali nejvíc bodů. Šťastný otec šťastné dcery pravděpodobně vedl Marketu k typování, nebo ne? Tak trochu jsem jí vedl, ale většinou jsem to typoval já. Ona tak přikoukávala, ale když viděla výhry, které jsou, tak chtěla být radši druhá. Chtěla DVDčko než videokameru, kterou už máme. No a nakonec to takhle vyšlo. No. V Tiplize hráči typovali výsledky fotbalových utkání od 4. třídy až po krajský přebor. Hrálo se celkem 13 kol, ve kterých mohli typující získat teoreticky až 260 bodů. K tomu se však nikdo ani nepřiblížil. Ve čtvrtek 21. června před půlnocí dorazil tým MM Racing z Roudnice nad Labem do dějiště konání 4. podniku letošního závodu FIA GT v Monze. Během pátečního dopoledne bylo postaveno depo a doladěny detaily. Celý šampionát, včetně tréninku, byl z důvodu umístění okruhu v parku rozdělen pouze do 2 dnů. V sobotním volném tréninku došlo při výjezdu z boxu k malé nehodě, kdy byl jezdec Martin Macké nesprávně vypuštěn. Kromě poškození plastu byla narušena geometrie, což bylo i příčinou vyjetí jezdce v parabolické zatáčce, takže trénink tak nemohl být dokončen. Poškození auta bylo tak velké, že mechanici nestihli dokončit opravu do 2. volného tréninku. Jezdec Jiří Skula pak nastupoval rovnou do kvalifikační jízdy. Během této jízdy ale došlo také k vyjetí z trati a tak nebyla splněna podmínka zajet kvalifikační čas. Proto museli piloti oba závody startovat z boxu. Můžu říct, že jsme postavili úplně nový auto v průběhu extrémně krátké doby, odvedli všichni 100% práci a přesto prostě se potýkáme s tím, že jsme vzhledem k tomu, že i Monza byla tak nahuštěná, že se muselo to, co se obvykle vejde do třech dnů, tak se muselo vejít do 2 a samozřejmě tím jsme byli limitovaní a samozřejmě i to přináší určitý problémy a nesmí nikdo udělat sebe menší chybu, jinak všechno je špatně a to bylo jasně vidět včera, kdy došlo k nedorozumění, k vypuštění auta z boxu, došlo k malé nehodě a už se to vleklo všechno, protože než jsme opravili jedno, tak víceméně auto mělo špatnou geometrii po té nehodě v boxu a díky tomu Martin vyletěl v parabolice a auto
poškodil, to byla druhý problém. První závod rozjížděl Jiří Skula. Auto předával při střídání na čtvrté pozici odzadu. Martin Macke se snažil výsledek ještě vylepšit, ale bohužel došlo k prasknutí poloosy a závod nebyl dokončen. Monza je pro mě nejoblíbenější tretí zatím v seriálu. Rozhodně se to změní po Brně, kde budu vlastně doma, takže tam bude šancí mnohem víc. Monzu jsem si užíval, protože jsem to byl už v únoru testovat, takže jsem věděl, tu trať jsem znal, takže nějaké svezení mi nedělalo problém. Ne. Pro mě byly nejtěžší velký brzdy z dlouhých rovin, samozřejmě, protože mám problém se rychle zrovnat s těma brzdama. A dost pomalý výjezdy na všechny dlouhé rovinky. Člověk musel hodně přidávat plyn a to auto se bylo hodně neklidný. Poslední závod jsem měl v podstatě bez pátého stupně převodovýho, ale stejně prostě v těch zatáčkách se mohl jet úplně normálně. Druhý závod byl rozjet velice dobře. Martin Macke předjel více jak 15 vozů a předával auto na 22. pozici. Jiří Skula se pak ještě snažil výsledek vylepšit, ale problém s řazením mu to nedovolil. Chcem se teď soustředit jednoznačně na testování, protože potřebujeme najezdit mraky kilometrů, potřebujeme auto doladit, vyzkoušet, odstranit věci, které se v průběhu nemožnosti prostě s tím autem testovat musí dát dohromady, musí se odstranit, vzhledem k tomu, že to je nový seriál, vlastně trvající jednu sezónu, tak ty zkušenosti nemá nikdo a víceméně se v tom všichni potápí a to si myslím, že je největší problém v současné době tohodle týhletý kategorie, protože je svázaná hrozně reglementem nebo předpisama GT3, ty jsou velmi striktní a pohybovat se v tomhle tom a napasovat do toho extrémní závodní zátěž je velmi těžký a někdy mnohdy nemožný. V měřáku jsme měli problémy s diferenciálem, odešla nám polos a prostě hromadily se problémy jeden na druhý, ale přesto jsme tenhle ten závod aspoň dojeli, což samozřejmě vidím jako klad, ale je to slabá náplast na úsilí, který jsme tomu doteďka věnovali a doufám, že to štěstí v motorsportu, který je nesmírně potřeba, nám bude v příštích závodech už konečně nakloněný, protože to je prostě to, co potřebujeme v současné době nejvíc. V přípravě před dalším podnikem Evropského poháru tahačů jsme vyspovídali jezdce roudnického Bagia týmu Davida Vršeckého. Po čtyřech závodech Evropského poháru třetí místo, spokojenost či ne? Tak já si myslím, že to vůbec není špatný. Jsme vlastně oba v první trojce, s tím, že Markus je na prvním místě. Mezi náma je vlastně loňský mistr Evropy, já jsem na třetím. Je to těsně před půlkou sezóny, takže já myslím, že to je hodně dobrý. Pokud by se to takhle mělo udržet do konce, tak si myslím, že všichni budeme nadšení. Bylo tam pár závodů, pár podniků, které vyšly, a pár zase ne, které to byly? Tak vlastně vůbec první závod v Barceloně, kdy jsme vlastně oba vyhráli, kdy jsme takřka vybrali, co šlo, byl výborný, stejně výborný byl Calder, Albacete, což byl vlastně předposlední závod, bylo tam trošku strkanice, kdy vlastně jsme se dostávali celku do problému v první zatáčce po startu, kdy auta prostě byly vlastně každou rozdíšku pomalu v totálce, kdy jsem musel opravdu mezi rozdíškama stihnout opravy a vlastně připravit na další závod. Takže tam to bylo trošku kombinovaný tímhletím, ale myslím si, že jsme tam teď přivezli zase spoustu bodů. Teďka poslední závod v Nogáru, myslím si až na pár drobných kolizí vlastně v závodě, perfektní, myslím si, že auta fungují úplně nevídaně. Oni jsme měli trošku problémy s životností, s tím, že ty auta ten výkon nebyl stále. Letos můžu říct, že po čtyřech závodech vlastně teďka na Nürburgring dělá se generálky motorů, generálky převodovek. Víceméně auto se připravují na nejlepší výkon, který by měli podat, tak jsme absolutně spokojení, protože opravdu to, co jsme chtěli odstranit, jsme odstranili a jsme schopni vlastně zajíždět stejně rychlý kola v prvním i v posledním kole. A máte rozdělené týmové pozice, jednička, dvojka, a v současné době je Bosigra před tebou? Tak v současné době není nic rozděleného, jestli někdo jednička nebo dvojka, vlastně všichni jedeme na maximum. Vlastně největší výhoda v tom, že
vlastně jedeme spolu s Markusem, že oba máme trošku odlišný styl jízdy, trošku jiný styl, tím, že několikrát se nám stalo, že vlastně na okruhu, první půlka okruhu byla třeba pro mě mnohem, mnohem lepší, druhá půlka pro něj, takže ve finále, když jsme se srovnali data, tak se máme šanci nějakým způsobem se posunout dál. Pokud by se měl stejný styl, tak prostě zajedeme stejný, hodně, hodně podobný kola a pokud není žádná zatáčka pro někoho z nás lepší, tak prostě nemůžeme jakoby opisovat od sebe, takže takhle my se najdeme nějaký kompromis. Samozřejmě nemůže on zajet stejnou zatáčku jako já, pokud je jakoby pro mě mnohem, mnohem lepší, ale můžeme se přiblížit a oba dva můžeme mnohem zrychlit, což se nám na dvou, třech závodech povedlo vlastně tohleto upřednostní. Když jsme spolu mluvili před začátkem evropského poháru, letošního evropského poháru tahačů, tak byly možná menší problémy v komunikaci. Mluvilo se o tom, že Bossiger mluví pouze německy. Už se to trošku zlepšilo. Povídáte si přece jenom víc už spolu? No, povídáme si rukama víc. Takže no, ta komunikace víceméně zase až tak nezměnilo, ale zase zvykli jsme se na sebe, víme co kdo chce říct, nebo prostě takový ty zásadní věci, které se prostě na závodech řeší, tak se řeší samozřejmě po těchto třech závodech nebo čtyřech závodech se řeší mnohem líp, protože už samozřejmě něco už jsme spolu najeli, ale samozřejmě není to takový, jako kdyby jsme mluvili jednou řečí. A propos, tvůj bývalý parťák, dlouholetý bývalý parťák Gerd Kerber, a teď jezdí proti tobě, jak vychází s ním? S Gerdem myslím si, že vycházíme celkem dobře, i když teďka na posledních závodech vlastně jsme spolu měli takový trošku opravdu tvrdý souboj, kdy prostě se mi povedlo dostat přes něj, ale myslím si, že on to tak bere, on ví, kde v tuhle chvíli může jet, na jaký je hranici. Myslím, že jsme opravdu o skok dál, takže myslím si, že ani já, ani on s tím nemá žádný problém, prostě věci se mají takhle a všechno je v pořádku. Co se týče třeba testování vozu, jsou ty časy srovnatelné s těmi loňskými, nebo jsou o mnohem rychlejší, lepší? Tak já můžu říct, že vlastně takřka na každém okruhu mimo belgického Codru, kde trošku byl změněný okruh, tak jsme zajížděli. Máme zajetý rekordy tratě, kdy prostě se posouváme zhruba o vteřinu, 1,5 vteřiny prostě dál, kdy to je prostě opravdu neuvěřitelný skok, kdy ještě třeba na jaře testovali teďka na posledních závodech, co byly v Nogáru, tak na jaře tam testovali týmy, věděli jsme, jaký měli zajetý časy a teďka jsme tam přijeli vlastně v půlce sezóny a byli jsme schopni zajíždět ještě o vteřinu rychlejší časy než oni na jaře, což se samozřejmě se projevilo i v tom výsledku, kdy vlastně byly první tři auta, které prostě my jsme byli schopni, nebo první tři auta byly hodně na špičce, zbytek byl samozřejmě o kousek posunutý dál. A prostě opravdu s obrovským náskokem v cíli. Máme začátek července, na který další závod se těšíš, ty osobně? Tak nás čeká vlastně příští víkend, nás čeká Nürburgring, což je jeden vůbec asi z nejprestižnějších závodů, kde vůbec nejenom náš tým, ale vlastně všichni týmy by se chtěli ukázat v tom nejlepším světle. Tak proto se auta připravují do maxima a doufám, že i jako my, jako jezdci, tam uděláme dobrý výsledek. Další bude Most, což je taky asi pro nás hodně prestižní závod. Takže víceméně tyhle dva závody prostě chceme pojmout prostě nejlíp, jak půjde, protože spoustu lidí přijde jenom na tyhle dva závody, nebo třeba jenom na jeden z těchto závodů a odnese se jenom zkušenost z toho jednoho závodu, ne z celé sezóny, takže bychom chtěli udělat dobrý dojem. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litomířisko24.cz V Litoměřicích se konal Den policie České republiky. Bude se konat každoročně 21. června.
Policie České republiky obvodní oddělení Litoměřicích ve spolupráci s městem Litoměřice připravilo pro širokou veřejnost a pro základní a střední školy u nás v Litoměřicích akci Město Litoměřice a integrovaného záchranného systému. A jde o to, že chceme tady prezentovat naší práci a práci celého integrovaného systému. K vidění byli hasiči, vězeňská služba, vojenská policie, záchranná služba, okrskáři a díky spolupráci s mikroregiony byla k vidění i jejich prezentace Porty Bohemiky a Českého Středohoří. Připraven byl i doprovodný program. Máme tady kompletně psovody, máme tady naší pořádkovou jednotku, která zhruba tak za půl hodiny bude ukazovat prezentaci svého výcviku, svého nasazení a samozřejmě zadržení pachatele. Akce chce občanům přiblížit práci policie a seznámit občany s policisty, aby věděli, že jsou tu pro ně. Community policing v Litoměřicích už nějakou dobu fungují a fungovat budou. Spolupráce s městským zastupitelstvem a samosprávou ostatních obcí je dobrá. Školy byly zvány pomocí internetu i osobně. Na dní policie byl prezentován i nový projekt v rámci Community Policing. Jedná se o to, že jsme si připravili jako obvodní oddělení projekt v rámci Community Policing, takzvaný projekt Mobilní policista. Jedná se o to, že na základní útvar byly dodány ministerstvem vnitra dva PC tablety a v podstatě jde o to, že policista nebude závislý na kanceláři, kterou samozřejmě má na obvodním oddělení, ale bude moct zpracovávat výslechy a ohledání místa činu přímo na místě události takovým způsobem, že poškozený nebude nucen jezdit k nám na základní útvar. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litoměřicko24.cz Proběhlo veřejné zasedání projednání akčního plánu rozvoje města v centrální školní jídelně. Mělo se seznámit občany s prioritami rozvoje města a druhým komunitním plánem péče sociálních služeb, který je právě dokončován. Zpočátku jsme prezentovali naše aktivity v rámci projektu Zdravé město. Následovala krátká prezentace zástupců Národní sítě zdravých měst. Potom jsme dali prostor občanům, aby mohli vlastně diskutovat k nejrůznějším problémům v rámci jednotlivých tematických zaměřených stolů. A na závěr potom následovala diskuse vlastně v rámci, které jsme si zapsali spoustu podnětů od občanů. Jednání se zúčastnilo široké spektrum lidí. Na jednání, kromě tedy zástupců města, byla spousta nevládních neziskových organizací, byli tam občané města, a taky třeba zástupci krajské hygienické stanice, byli tam studenti z gymnázia. Organizátoři jsou se zasedáním spokojeni, nejenže se sbírali spoustu námětů pro doplnění plánu, ale účast byla mnohem větší než minule. Největší diskuze se rozpoutala kolem dopravy. Největší diskuse se rozpoutala kolem tématu doprava, což je již teda v Litoměřicích tradiční, a usnesli jsme se na tom, že vlastně z časových důvodů nebyl zase až takový prostor toto téma mu věnovat takovou pozornost, takže uděláme vlastní tematicky zaměřený stůl právě k dopravě. V současné době je možno sledovat plán na internetových stránkách města Litoměřic anebo na stránkách Mezinárodní sítě zdravých měst v systému Dataplán. Město Lovosice se dlouhodobě potýká s problémem nedostatku volných parcel pro výstavbu nových rodinných domů a majetkosprávní odbor eviduje více jak 110 žádostí právě o parcely k možné výstavbě. V současné době je to tak, že město Lovosice nemá k dispozici pozemky na výstavbu rodinných domků, ať teda zasíťované nebo jenom v podstatě parcely jako takové, a na majetkosprávním odboru typuji, že je nějakých 115-120 žádostí o vlastně pozemky na výstavbu rodinného domu. Změnu by mohly přinést studie zastavitelnosti. O jejich zadání a výběrovém řízení na jejich zpracování rozhodla Rada města na svém posledním jednání. Studie zastavitelnosti v podstatě směřuje k tomu, aby v Lovosicích byla zřízena nová místa pro možnou výstavbu rodinných domků, a v podstatě mělo by to být vyřešeno právě touto studií, nejenom teda umístění těch domků vlastně do prostoru, ale měly by tím být řešeny i komunikace a veškeré inženýrské sítě, aby se tady neopakovaly ty situace, že se někde prodají pozemky bez sítí a do dneška tam eventuálně buď ty sítě nejsou, anebo ty cesty jsou jakási torza. V lokalitách Nové Klapí a pod Lovošem by mohlo vzniknout řádově 170 parcel a uvažuje se i s hřištěm, které bylo obyvatelům v minulosti slíbeno. V lokalitě Nové Klapí je to řádově 12, asi až 15 parcel pro rodinné domky, včetně je tam teda uvažováno i s tím hřištěm, které bylo kdysi už občanům Nového Klapí slíbeno.
a v lokalitě pod Lovošem je to řádově nějakých 130 až 150 parcel. Bude záležet samozřejmě na jejich rozloze, takže bude to známo až po vlastně zpracování nabídky eventuálně zhotoviteli této studie, tak aby došlo ke konkrétnímu zaměření a umístění těchto pozemků samozřejmě ruku v ruce s přístupovou komunikací inženýrskými sítěmi. Informace z Lovosic naleznete také na www.lovosice.net. Soutěž s televizí Litoměřic a Lovosic a zpravodajským serverem Litoměřicko24 každý měsíc o MP3 flash přehrávač. Stačí odpovědět na jednoduchou otázku a přístroj může být váš. Otázka na červen zní: líbí se vám nová grafika našeho vysílání více než předchozí? Odpovědi zasílejte pomocí SMS zprávy ve tvaru Soutěž TV ano či ne na číslo 777-225-442 nebo mailem na adresu jan.dostal@litomerisko24.cz. Uzávěrka soutěže je vždy koncem měsíce. Vylosovaného výherce oznámíme v prvním týdnu dalšího měsíce. Výherkyní MP3 přehrávače za měsíc květen se stala paní Holasová z Litoměřic. Blahopřejeme. Severočeská galerie výtvarného umění v Litoměřicích nabídla před rokem speciálně koncipované programy Centru denních služeb Diakonie v Litoměřicích. Jehož klienti jsou lidé starší 18 let s nejrůznějšími handicapy, mentálními, tělesnými i zdravotními. Programy vždy nabízejí kontakt s originály výtvarných děl přímo v galerii a následnou výtvarnou činnost. Ta často ještě pokračuje v hodinách přímo v Centru denních služeb pod vedením arteterapeutky. Znamená to pro nás propojení lidí s postižením tělesným nebo mentálním s normálními lidmi přes umění. V tomto školním roce byla tato dlouhodobá spolupráce završena výstavou výtvarných prací, které vznikly v průběhu vybraných výstav v Litoměřické galerii, kde účastníci čerpali inspiraci a dále videoprezentací a fotografickou dokumentací závěrečného výtvarného happeningu v prostorách veřejného parku na konci tohoto května. Já myslím, že určitě tam našli spoustu inspirace, bylo to velice zajímavé, protože jsme pracovali skutečně převážně s krátkodobýma výstavama, což z větší části v tomto roce byla abstrakce. Pro nás jsme se domnívali, že to bude možná pro ně velice obtížný. A dá se říct, že každý ten program, který my jsme s arteterapeutkou Vylíbalovou pečlivě připravovali, tak nakonec kolikrát pro nás skončil překvapením, protože klienti to pojali často i trochu jinak, než jsme původně očekávali, ale právě ten moment překvapení, ta jejich tvorba na tom byla určitě velice zajímavá. Výstava byla zahájena ve čtvrtek 21. června v klubu volnočasových aktivit Restart v Rooseveltově ulici. Patronát nad touto výstavou převzal bývalý senátor Zdeněk Bárta. Součástí vernisáže byla i premiéra videoklipu, který vznikl při závěrečném happeningu. Na projektu se zúčastnilo 14 klientů, kteří si mohli vybrat ze široké škály technik zpracování svých děl. Ta nabídka byla velmi pestrá, od kresby, malby, koláže až po nějaké instalace z různých přírodních a umělých materiálů. Na předposledním sezení byli organizátoři velmi překvapeni bystrostí jedné klientky. I přesto, že klienti nemají abstraktní myšlení, tak umí téma zvládnout a organizátory často překvapí. V 19. století, kdy jsme se zaměřili na obraz se Střekovem, jsme jim vyprávili, jak v 19. století ten Střekov vypadal a vyprávili jsme jim tam o tom, jak v té době ta krajina vypadala jinak, že tam nebyly silnice a vlaky, a překvapila nás jedna klientka, Radka, tady máme i na záběru. A ta nám říkala, ale tam jede vlak, tak jsme jí všichni říkali, že ne, že tam vlak nejede, že tam v té době žádný vlak nejezdil, ale ona pořád trvala na svém, když jsme se všichni zaměřili, jak jsme zjistili, my pracovníci galerie kustodi, kteří kolem těch obrazů chodíme vlastně denně, že skutečně tam je malinká mašinka s kouřem, takže to nás teda opravdu dostala. Za více než rok společného setkávání tak vznikl skutečný most mezi Severočeskou galerií výtvarného umění a klienty Centra denních služeb Diakonie. Zatímco zpočátku to byla cesta spíše jednostranná, dnes je zde oboustranně čilý provoz. Klienti se například v tomto roce v rámci svých pracovních terapií starají o zeleň v Litoměřické galerii. To byl také cíl, nalézt cestu, kde se společně můžeme potkávat a vzájemně se obohacovat. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. Chcete zažít opravdu nezávislý festival? Oleško Open Air 20. až 21. července v Olešku u Litoměřic. 24 hodin živý hardcore, punk, ska, metalový a jiný muziky. Palmera Cannibals, Plexis, Totální nasazení, The Switch, Flashless, NVU, Metcalf, Punk Floyd, Uragan Andrew. Prostě přes 70 tuzemských i zahraničních kapel na třech scénách jen za 300 pade v předprodeji. Více info na www.olesko.cz.
Vysílání televize Litoměřic a Lovosic stejně jako další zprávy z Ústeckého kraje můžete nyní sledovat také na internetu www.regiatv.cz. Vaše regionální internetové zpravodajství.